Dekoruje profesor doktor Jozef Algoš, doktor vied. Vecnú cenu v podobe obálky odovzdáva zástupkyňa firmy RS Molnár, pani Karin Molnárová. Kterou držíš ve svých dlaních, kdyby s malou chvíli pustil, zaž bys potom stál, život je hrou vyhranou. Když zvedneš sásky, doufej a nevzdávej, máme Čech jen od Čecha. Teď na troli tady ještě myslíte, že nemeruji se odkolmět, ale všechny rozhodnete se, ale Fidera. Profesor doktor Jozef Algoš, doktor vied, a obálku s financiami odovzdá starosta obce Veľké Úľany, pán inžinier František. Jeg